na to. Takže jdeme doleva. Fakt? A váže 50 pravá 4. A hned za ní je levá 5 do pravý 4. Jo. Bacha na gumy, zde se nemusíme nasazovat nárazník, jo? Jde. 50 pravá 4, hned levá 5 do pravý 4. 150, pravá 3, do levý 1, rozbalí na horizont 100, vpravo. Vážně brzda, brzda, levá 6, odboč. 300, brzda, brzda, pravá 3, neřeš, doleva, za gumu delší. Levá 1, 100 vpravo, váže retarder doprava kolem gumy, výjezd nezeš. 120 vpravá 1, 50 brzda, levá 8 za gumu, dopravy 4, řeš, váže horizont 150. Levá 2,6 plus. Třicet, pravá 25, bordel. Tyhle, tady je bordelu. Váže 30, levá 2,4, na horizont na výjezdu bordel. 80, horizont, levá 1, do pravý 1, hned brzda, retarder zprava. 200 vpravo, brzda levá 5, za gumu do 30 pravá 5. Pravá 5, odboč, hned levá 10 panely, váže pravá 5 plus ven. Padesát pravá 4, hned levá 5, do pravý 4. 150, pravá 3, do levý 1, rozbalí na horizont 100, vpravo. Váže, brzda, brzda, levá 6, odboč. 300, brzda, brzda, pravá 3, neřeš do levý, kolem gumy další. Co za náma? Dobrý, dobrý, pojď, pojď klidu. 30 levá 1. 100 vpravo váže retarder, doprava kolem gumy, výjezd neřeš. 120 pravá 1. 50 brzda levá 8 za gumu, dopravý 4, řeš, váže horizont 150. Levá 26 plus. A pěkně utáhni. 30, pravá 25, bordel. Váže 30, levá 24 na horizont, na výjezdu bordel. 80, horizont, levá 1, dopravý 1, hned brzda, retarder zprava. 200 vpravo, brzda levá 5 za gumu, do 30 pravá 5, odboč hned levá 10, panely váže pravá 5 plus ven. A teď nevím, to bude zjedno na bono, ještě jedno podle mě. Ještě jedno. Jo. Takže 50 pravá 4, hned levá 5, do pravý 4.
150, pravá 3, dolevý 1. Rozbalíme horizont 100, vpravo. Brzda, brzda, levá 6, odboč. Brzda, brzda, pravá 3, řež vlevo kolem gumy. Dobrý, 30 levá 1, 100 vpravo, váže retarder, doprava kolem gumy. A na ostří bytně. 120 pravá 1, 50, brzda, levá 8, za gumu, do pravý 4, řež, váže, horizont 150. Levá 26 plus. A pěkně si vytáhnu, zase. 30, pravá 25, bordel. Váže 30, levá 24, na horizont, na výjezdu bordel. Horizont levá 1, dopravý 1, hned brzda, retarder zprava. Odjezd 200 vpravo, brzda levá 5 za gumu, do 30 pravá 5, odboč, hned levá 10. Panely váže na pravou 5 plus ven. 50 pravá 4 a hned levá 10 do cíle. Dobrý, je to tam. Díky. No. A je to.